Na historickém objektu Pontis někdejší městské knihovny v Šumperku probíhá rekonstrukce střechy. Stavební práce začaly loni na podzim a potrvají do konce července. Opravy zahrnují odstranění stávající krytiny, laťování, kontrolu a případnou výměnu části krovu. Součástí rekonstrukce je také zavedení nového hromosvodu a dešťových svodů. Celkové náklady se vyšplhají na necelé 4 miliony korun.